Ahoj, ahoj, tady vaše oblíbená burleska Zoria Blue a váš nejoblíbenější podcast o sexualitě, intimitě, těle a všech z prostých věcech, který se jmenuje Už budu. Máme další díl, je pátek, já vás tady vítám a samozřejmě pokud se vám podcast líbí, tak můžete nám dát pět hvězdiček v podcastových aplikacích nebo i napsat nějakou hezkou recenzi. Pak se můžete s námi spojit na sociálních sítích, to znamená Blesk.cz, CZ, tam máme každý pátek nějaký post, často se tam dozvíte i nějaké nové věci na určité téma a o víkendu často i nějaké kurilské, to znamená záběr video. Takže se můžete podívat, jak to u nás v studiu vypadá, pokud na nás se teď nedíváte na Blesk CZ v Premium Plus. A samozřejmě můžete poslat i zpětnou vazbu, to mě vždycky hrozně, hrozně potěší, když to čtu. A mám pro vás i připravenou jednu, kterou jsem dostala nedávno na Instagramu. A je strašně, strašně super. Tak čtu. Zdravím tě, Zorio. Děkuji ti za tvůj podcast Už budu. Poslouchám ho hlavně na D1, když jezdím mezi Brnem a Prahou v autobuse. Já jsem v podstatě obyčejný řidič dlouho nepolíbený. Jo, naše profese to má těžký hubení nejsme a to dole taky není největší. Jinak rád bych si poslech rozhovor s někým, kdo poskytuje služby v klubu versus ulice. Jinak přeji hodně úspěchu a dělej to, co tě baví. To je základ. Ten díl, který teďka natáčíme, bude až po dílu o práci na privatu, takže nějaké to přání jako splníme. A kdybyste měli další nějakou zpětnou vazbu nebo máte nějakou připomínku, tak určitě pošlete, to mi vždycky fakt dělá radost, nebo jak se říká anglicky, udělá mi to den. A já dneska už vítám naši dnešní hostku, Marie Kenning Dudjakovou, taky to by to mělo být správně polský. Přesně tak, ahoj. Ahoj, která je ilustrátorka a spisovatelka a dlouhodobě se zajímá o body modification nebo tělesné modifikace. A o tom se dneska budeme bavit. Díky moc, že jsi tady. Ráda. A to příjmení je původem z Polska, ano, že jo? Ano, je to okay, tak. Okay. Takže při my jsme se bavili před natáčením a při první osoba, která v nějakém rozhovoru to vyslovila správně. Takže yes. nějaký malý <laughs> plus pro mě na začátek. Kdyby řekla, co to jsou vůbec tělesné modifikace, kromě toho, že jak předpokládám, všichni budou vědět, že to je nějaký piercing a tetování, ale jako jsou jako další možnosti ještě. Mm -hmm. Piercing, tetování, to je prostě základ, tam všichni vědí, o čem se mluví a je to taky to nejrychlejší vysvětlení. Do tělesných modifikací potom spadají další úpravy těla a je proto důležitý říct, že tyhle ty úpravy jsou nemedicínského charakteru. To znamená, že to nejsou třeba jizvy po operacích nebo po úrazech. Jsou to zákroky, pro který se ten člověk rozhodne dobrovolně takže to jsou kromě zmiňovaného tetování a piercingu, tak to může být skarifikace, mm -hmm. to je vytváření jizev, kdy se vytvoří jizva. Nebo vytvoří se rána třeba skalpelem, případně přiložením nějakého horkého typicky kovu a na tom místě potom vznikne jizva umělecká a to je vlastně ten cíl. Je to v podstatě jako tetování, ale není vytvořený ingoustem, je ten obrazec vytvořený tou jizvovitou tkání. Potom jsou to různé implantáty, které se dávají pod kůži, můžou být úplně schovaný pod tou kůží. Nejtypičtěji nebo nejčastěji lidi znají rohy, které uh -huh. bývají na čele, uh -huh. ale dají se ty implantáty umístit na různé další místa na těle, často to bývají ruce, kdy to vlastně vytvoří plastický relief. Pak ty implantáty můžu ještě procházet skrz kůži, to znamená, část toho implantátu je pod kůží Aha. a část vykukuje ven. Asi nejznámějším příkladem těchto typu implantátů je takový to kovový číro, kdy vlastně ta kotva toho šperku je umístěná pod kůží a nahoru vystupuje to zakončení, na které je možný našroubovat různý zakončení. Aha. To někdo v Česku má? V Česku... V podstatě mikrodermální implantáty, uh -huh. tak to je v podstatě takovýhle malý transdermální implantát. Tedy transdermální znamená, že prochází skrz tu kůži, část je pod kůží, část vlastně vystupuje nahoru. Takže tyhle ty mikrodermály, ty má vlastně docela dost lidí a ty transdermální implantáty jsou zjednodušeně řečeno jakoby větší verze těchto mikrodermálů. Uh -huh. Ale jakou máme zkušenost s mikrodermálama, tak je, že často to tělo se rozhodne, že ten implantát vyloučí, že prostě něco takového v sobě mít nebude. Takže mikrodermály mývají poměrně docela dost tendenci z toho těla vyrůstat. Uh -huh, uh -huh. Takže to je další typ uh -huh. implantátů. Potom máme ještě splity. Mm -hmm. nejčastěji asi zase posluchači a posluchačky budou znát split jazyka, to znamená rozdělení jazyka na půl, kdy vzniká takový v podstatě hadí nebo ještěrčí jazyk. A tenhle ten split, to bude zase zajímat hlavně tebe, tak se dá dělat vlastně i na mužském genitálu. Mm -hmm. Je to tedy split penisu a říká se mu cock split. To je taková, jak je tahle modifikace známá v body modification komunitě. Zároveň jsou i různé rituály, kdy vlastně nejde o tu proměnu těla jako takovou, jako že si odneseme něco, co je viditelného, ale jde vlastně o ten zážitek nebo prožitek. A sem patří věšení na háky a nebo play piercing. A zrovna třeba play piercing, to je praktika, kterou tělesní modifikace sdílí s BDSM komunitou. A Tyhle ty dvě komunity vlastně mají společný kořeny, společný začátek, odkud vychází nebo jakým způsobem se popularizovaly. A abych to ještě vysvětlila, tak věšení na háky je rituál, kdy se používají takový velký ostrý háky, který se zapíchnou do různých míst na těle, vlastně pod kůži. Nejčastější jsou záda, a ten člověk se vlastně potom vytáhne za ty háky do vzduchu, kde vlastně vysí určitou dobu, někdo vysí pár vteřin, někdo vydrží vyset desítky minut. A vlastně tenhle ten zážitek z tohohle zavěšení je to, o co jde. A play piercing, tak to je piercing, kdy se propichuje kůže, buď se používá třeba hodně různých hliček, propichuje se vlastně jenom jako ta kůže tak vlastně celkem na povrchu, a nebo to může být piercing, který je v těle umístěný jenom dočasně, s tím, že ne, jako nechci ho takhle nosit, ale často se to používá vlastně v rámci nějakých erotických hrátek. A proč to věšení cháky je v podstatě body modification? Tam zůstávají jízdy z toho? Jizvy zůstávají. Překvapivě malý vlastně, mm. ale zůstanou. Ale to vlastně vůbec není ten cíl, to, aby měl člověk tu jizvu. Vlastně to, jestli tam tu jizvu máš nebo nemáš, tak je v podstatě, jako vůbec tady nehraje roli. Samozřejmě někdo může být rád a může si tu jizvu brát vlastně jako by odznak toho, že, že zažil mm. tenhle ten rituál. Ale je to vlastně součást té body modification kultury. Tohle se vlastně odvíjí od postavy Fakira Mušafara, což je muž, který začal to je hrozně zajímavý příběh, už jako teenage kluk chtěl vlastně nějakým způsobem experimentovat se svým tělem a zároveň měl jako koníčka focení a ve sklepě svých rodičů měl temnou komoru, kde vlastně fotil. A zároveň experimentoval s různýma modifikacemi. A u toho se fotil, právě. A zároveň tím, jak to byla ta temná komora, tak to byla tak, jako, taková dobrá schovávačka vlastně před těma rodičema. A on vlastně se inspiroval i kulturou původních Američanů, kteří vlastně žili nedaleko v rezervaci. A vlastně od nich vychází rituál Sundance který vlastně obnáší tuhletu práci s hákama. A on, inspirovaný touhletou kulturou, tak vlastně s tím začal experimentovat u sebe a potom vlastně tohleto věšení na háky vlastně představil do té moderní body modification kultury, ho vlastně přinesl. S tím, že je vlastně hodně důležitý rozlišovat mezi tím Původním rituálem Sundance, který je vlastně něco jiného, vlastně je to něco velmi posvátného a ti původní američani si to chrání jako svoje původní dědictví. Proto se ani pro to věšení na háky, tak jak ho provozujeme v Body Modification komunitě, nepoužívá ten termín Sundance. Mm -hmm ale říká se tomu suspension nebo věšení na háky nebo hook suspension, body suspension. A je důležitý mezi tím rozlišovat, protože ten záměr Sundance rituálu je spojení se s posvátným, kdežto v rámci věšení na háky, tak pracujeme vlastně vědomně se svým tělem, překonáváme nějaké překážky, ale není tam ten důraz na to posvátní a na to propojení s duchem. Mm -hmm. Jak jsi zmínila tohleto, ten Sundance, dance, tak já jsem udělala takové aha, jasně, že jsem si také na to vzpomněla. Já jsem kdysi ve scoutech se hodně zajímala právě o americkou jakoby, původní kulturu a tam si pamatuju, ale nepamatuju, že by tam háky, ale podle mě oni tam nějakou šnuru davali skrz a pak jako tančili kolem něčeho, až omdleli a to byl nějaký přehodový rituál pro ano. asi chlapce mladé? Nebo ano, co? Jo, dobře je to, to přesně jak říkáš. Tohle to je, tohle. je rituál, který vlastně je zdokumentovaný u kmené mandanů. A tam se používají kolíčky dřevěný, který se vlastně propíchne se, nebo prořízne se kůže, tam se vloží ten kolíček dřevěný a ten člověk je vlastně zavěšený za ty kolíčky, který nepoužívá se tam hák, ale používá se tam vlastně dřevo. Takže jeden z těch způsobů je to zavěšování a další je, že vlastně se za ty kolíčky zavěší různý zvířecí lebky a oni vlastně obíhají kolem dokola ty chýše, ve který se koná ten rituál. A vlastně ty lepky zvířecí ty táhnou za sebou po zemi, takže jde o to, aby se ty lepky zasekávaly za to kamení a vlastně tam jde o to, že ten kolíček se vlastně vytrhne z té kůže a při tom rituálu toho zavěšení tak tam vlastně ten člověk vysí tak dlouho do té chvíle, než ztratí vědomí mm -hmm. a to je vlastně ten moment toho spojení s tím duchem. Mm -hmm. Což my ve chvíli, kdy nám někdo omdlí u věšení tak toho člověka sundáváme protože tohle to není to vlastně, po čem my jdeme. S tímhle tím my neumíme pracovat. My se zaměřujeme spíš na to, jak ten člověk překonává svůj strach, jak vlastně zvládne pracovat se svým tělem, s tou bolestí, která je toho součástí. Takže jsou to vlastně dvě Rozdílné věci a je důležitý mm -hmm. je z toho respektu k tomu původnímu rituálu, Jasně. je vlastně zmiňovat to, že je potřeba je držet odděleně. Chápu, chápu. Ale pořád trochu nerozumím, proč je to body modification, když se tam nějak nemění tělo u toho, pokud tam nezůstanou ty jízve. Je to prostě nějak jako tradice? Nebo... Jednak že to vychází je, jednak z té osobnosti toho fakíra Mošafara, okay, který jako to. tradičně, on mluví jako o body modification osobnosti a zároveň v tu chvíli vlastně, kdy se ten rituál děje, tak ta modifikace toho těla, tak to tělo se změní, že tak to tělo se jako, mm. ta kůže se natahuje, takže i ten tvar toho těla se mění být dočasně, ale součástí vlastně body modification není jenom, že ten výsledek, to tetování nebo ten piercing, ale součástí body modification je to i, i ta cesta. Že, to, že se k tomu rozhoduješ, že se potom do toho jasně. pouštíš, součást je i hojení. že jo, to je Na to se tak jako často zapomíná lidi, spíš mm -hmm. myslí na to, jasně mám strach, musím se k tomu nějak jako odhodlat a pak mám tu modifikaci. Ale to hojení je strašně důležité, jak se o to budu starat. I jak jsme se bavili o těch mikrodermálech, když prostě tam je strašně důležitá péče pro to, aby třeba ta modifikace s tím člověkem vůbec zůstala a u extrémních modifikací jako obzvlášť je prostě ta péče o to náročná, protože to jsou velký zásahy mm -hmm. do těla. Takže tahle ta část těch háků a vlastně i toho play piercingu, tak tam je důraz na tu cestu, mm -hmm. vlastně na to prožívání toho, že je nějakým způsobem manipulováno s mým tělem. Mm -hmm. Uhum. Teď jsem si vzpomněla trošku, jak jsme měli i díl o šibary a tady mě Joan jako vázala, jako fakt jenom pět minut to bylo a pak mi zůstaly takové té odtlačené provaz na ruce a jsem si to fotila, že jo? A tak mi to napadlo, že to taky prostě, že není důležitý mm. ten moment, že tě někdo pověsí, ale mm -hmm. právě, že máš potom krásně odtlačeny ty provazy mm -hmm. a to taky je jakoby, důležitý součást toho procesu. OK, takže teďka víme víceméně co to může být ta body modification a kdybychom se právě dostali do nějakých těch intimních partík, to znamená asi prostě genitálie plus jako prsa, jaké tam jsou možnosti. To si říkala ten "cock split. Mohla bys o tom něco víc říct? Mm. Myslím, že to všichni jsou hrozně zvědaví. A to začínáme vůbec. U, toho jako u toho největšího jo, hardkoru. Já na to. A <laughs> to no? V podstatě je to rozříznutí penisu, mm -hmm. který může být různě hluboký. Mm -hmm. Buď se může rozříznout vlastně jenom spodní část žaludu, mm -hmm. to znamená od toho ústí uretry až po uzdičku, tak to je vlastně taková jako okay. nej, nejčastější a nejjemnější z těch splitů. A to je jakoby díra prostě nějaká? Nebo jakoby... V podstatě nějaká... provedeš řez. No. Pře jakoby přestřihneš tu kůži. Jo, okay. no, Přeřízneš tu kůži, která vlastně je na spodní straně penisu od ústí uretry, uh -huh. ústí močový uh -huh. uh -huh. trubice, až po uzdičku. V podstatě rozřízneš ten žalud ze spoda a co se stane je, takže on se rozevře a obnaží vlastně vnitřek té uretry, ten, mm. vlastně tu část, která je v tom žaludu. A muži, kteří tohleto, mají tohleto modifikaci, tak se vlastně pochvalují velkou citlivost, protože vlastně je přístupná i ta uretra vlastně zevnitř, což je velmi citlivá část těla. Mm. Pak vlastně tenhle ten řez může vést až třeba ke koření penisu, to znamená, že se ten penis rozřízne podél té uretry, vlastně ze spoda, to znamená, že se potom při erekci je vlastně objemnější, je se takhle jakoby více rozevírá. Okay. A pak je ještě možnost rozříznout ten penis úplně celý, vlastně i po té horní části. A ve chvíli, kdy se tohle to stane, tak při erekci ten penis vlastně je takhle jako rozevřený. Uh -huh, uh -huh. Často se to připodobňuje ke špekáčku. Já se když... to taky chtěla říct. No když otevřeš, když si prostě opečeš špekáček, tak co se stane, jak se jako rozvine, tak to se v podstatě stane. Jak tam ejakulace potom funguje, jakoby? Ten muž ejakuluje vlastně v tom místě, jako u toho těla, že vlastně mm -hmm. tudy vyteče ten ejakulát i ta moč vlastně vytýká jakoby v tom místě, kde končí ten řez. Ok. Četla jsem článek s mužem, který si vlastně pochvaloval, že tohleto je pro něho dobrý, protože to používá jako antikoncepční metodu že prostě když má sex se svou ženou, tak vlastně, že ten ejakulát vyteče, jakoby neejakuluje ne přímo do té ženy a Kavu. ejakuluje vlastně na svoje břicho nebo na, na svůj Vlastně na svoje varla, takže to vyteče takhle jo. jako důle. Ale nepovažuji to, to za extrémně jako, antikoncepce. a vlastně si nemyslím ani, že by, byla, že by, to bylo příliš jako bezpečná a spolehlivá antikoncepční metoda. Nicméně tohle to byla jako jeho reakce, jako jeho zkušenost s tím, že si pochvaloval. Že nad tím má jako lepší kontrolu. Hmm. Doufám, že muži na place se nějak jako drží, až to nám <laughs> A jak se to vůbec dělá? Jako? Prostě to se dělá jako v nemocnici nebo právě ve studiu? Často i tohle je opravdu jako velmi extrémní tělesná modifikace. Takže spoustu mužů s tím třeba začne experimentovat samo že vlastně sami zkoušejí, Moc. co se stane. Začín... Ne. Tohle mi popisoval muž, se kterým jsem dělala jeden rozhovor, jo. že vlastně sám si udělal tenhle ten split, vlastně ten nejkračší možný split, ten split toho žaludu. Popisoval to tak, že se prostě vezme, že si vzal nůžky na nechty, který Už. Si nějak jako vydezinfikoval a hodně jako natáhl tu kůži, až byla vlastně skoro jako průhledná a střihnul. A říkal jako, že to bolelo, ale že to teda nebylo tak jako hrozný, jak očekával, že by to bylo. A tahle ta metoda toho, že s tím ty muži vlastně experimentují sami, tak bývá překvapivě častá. Že vlastně zkoušejí aha, a potom třeba postupujou krok za krokem a vlastně takhle pracují na tom řezu postupně třeba několik let. Vlastně vždycky takhle jako naříznou nebo nastřihnou kousek a dostávají se tam, kam vlastně mm -hmm. chtějí. A myslíš, že to je tím, že se stídí někam jít, aby to někdo jiný udělal profesionálně? Nebo je to právě součást toho zážitku, že prostě si nějak jako hraješ několik let? Já si myslím, že je to, to druhý, že to je součást toho objevování vlastního těla. Mhm. Je to samozřejmě extrémní věc, protože ta změna je nevratná, ale myslím si, že tam ani tak nejde o ten stud, ale že to, že. Velkou přitažlivost má i to, že vlastně člověk sám nějakým způsobem proměňuje to tělo. I takhle krok za krokem, že se na to chystá. A to je vlastně i to, co tenhle ten muž, který mi popisoval tenhle ten zážitek, tak vlastně mi popisoval to, že si sám tetuje svůj penis. Mm -hmm. A že mu to nechtěli udělat v žádném studiu, a takže teda on se to naučil, koupil si barvu, koupil si strojek a teď vlastně když má chvíli, tak se zavře do koupelny a takhle se tetuje. Takže si myslím, že je to, že příjemný je i nějakým způsobem se takhle jako zaobírat vlastním tělem, sám ho proměňovat, postupně ho jo. proměňovat. Ono je to zároveň udělat takovýhle zákrok na vlastním těle je hrozně moc těžký, protože v tu chvíli se dostaví i put sebezáchovy, který vlastně tam jako hodně brání tomu udělat ten střih, ten řez, ten propich, když se budeme bavit třeba o genitální piercingu. Takže si myslím, že i překonávat tohle, to je velká součást té práce s tím vlastním tělem. Uh -huh. A to hojení musí být hrozně jako bolestivé, že jo? Bo když máš potom erekci například, že já to se ještě hojí, tak to je strašný. Jak sta ta bolestivost, o tom on nemluvil, tak já, já já. těžko to můžu posoudit, ale vlastně to, co je tam nebezpečný, jako opravdu hodně, já o tom mluvím tak jako, že se vezmou nůžky, tak se postupně jako šmika, ale tak bych chtěla zdůraznit, že to opravdu není jako sranda v tom, že ten penis je extrémně prokrvený, ten muž má erekce pak třeba v noci, takže se vlastně, i když se to krvácení zastaví, tak znova se může jako spustit. Právě. Jsou tam žíly, je to opravdu jako strašně nebezpečný. Ale prostě... Tak to zdechom... nedělejte doma, na tři do helu. <laughs> A v helu to děláte taky? Tenhle ten zákrok tak si myslím, že jsme dělali jednou. Uh -huh. A ten full split? Já si myslím, že to ani nebyl full split, že pokud to bylo, takže to bylo vlastně jenom jako částečný, jenom částečný ten split. Uh -huh. Uh -huh. A ten full split se dělá taky v nějakém studiu prostě já jsem se nesetkala s někým, kdo by měl full split, že by mi o tom mohl vyprávět, ale jsou modifikátoři, kteří vlastně tohle to dělají. Mm -hmm. no, tak samozřejmě mě zajímá, jak se jako má sex s tímhle tím splitem. I ze strany jako muže a případně jako ženy. To, co o tom vím, je, že je vlastně tím, že se ten penis tak jako rozevírá, že, a to je v případě toho celkového splitu, že vlastně je poměrně náročný jenom ten penis vlastně dostat do té vagíny. To mi taky napadlo, no. A zároveň já nemůžu tady sloužit ani žádnou jako zkušeností, protože jsem ne, nemluvila mm -hmm. s nikým, kdo by tenhle ten zákrok měl, mm -hmm. takže by to dovedl nějakým způsobem popsat, takže všechno, co o tom vím je vlastně, že jsem četla na různých fórech, Což je vlastně zajímavé, že často na těchto těch forech ty muži jako rádi dokumentují ten svůj postup třeba v tomhle tom. Takže ty body modification fora, které v tuhle chvíli už nejsou tolik aktivní, jak byly třeba před pěti, deseti lety, tak jsou jako obrovským zdrojem toho, jakým způsobem lidi experimentují s tím vlastním tělem. Mm -hmm. A zkušenost ženy jsem vlastně nikdy nečetla. Mm -hmm. Ale vím, že je možný mít sex s takhle i s takhle jako dramaticky modifikovaným penisem. A zároveň, co se děje, tak je, že tím, jak se obnaží ta uretra zevnitř, která je jako extrémně citlivá, takže velká část té slasti přichází vlastně jako z kontaktu s touhletou jako velmi citlivou tkání. Uh -huh, uh -huh. Jaké ještě modifikace můžou být u mužů? Máme tady... Tetování genitálu, hmm. což je i modifikace, kterou můžou mít samozřejmě i ženy. Pardon, jsi zmínila, že to nějací tatéři nechtěli dělat. Víš, proč to je? Nebo? Jednak protože je to technicky náročný. Aha. Protože ta kůže při tom tetování je potřeba natahovat. Ale samozřejmě ve chvíli, když uh, začnou do penisu píchat ostrý jehly, tak ten penis se vlastně jako stáhne, takže je potřeba tu kůži prostě mm -hmm. pořád jako natahovat. Teď to kůže, jak, ta, jak je tam. Ta. I když to zas, když ten penis by byl tak hodně prokrovený, to si myslím, ja. že taky by nebyla úplně výhra. Mm -hmm. A teď je tam, že jo, máš tam tu vazelínu při tom tetování, teď to yeah, jako yeah. kloužat. Tak to je vlastně náročné technicky a pak je spousta tatérů, prostě nechce se dotýkat něčího penisu, jak tatérů, tak tatérek. Mm -hmm. Tak je poměrně málo tatérů, kterých by se pouštělo do tetování genitálů. Ale takže máme to tetování, což teda je možný u mužů i u žen. Potom máme genitální piercing, taky je možný u mužů i u žen. A potom ještě existuje beading. Což jsou implantáty, které se můžou dělat i u žen, ale je to velmi vzácný. Uh -huh. Tam se umistují do stytkých pisků, uh -huh. ale primárně se dělají u mužů. A jsou to vlastně implantáty, kuličky nejčastěji, které se vlastně umistují pod kůži penisu. Se provede vlastně řez, uh -huh. vytvoří se kapsa pod tou kůží uh -huh. a tam se vloží ta kulička která se tam buď zajistí jedním stehem a potom se vlastně fixuje na tom místě, že se obalí bandáží, aby se teda ta kůže kolem zase jako se připojila a ten penis má potom jako relief těch kuliček na sobě. A jak velké jsou ty kuličky pro představu? Ty velikosti těch kuliček jsou různé. Může. Dají se, je to od, já nevím, třeba řekla bych, že ta základní velikost je nějakých 3 mm, mm -hmm. můžou být až třeba do 5 mm, možná i větší. A často se i třeba kombinují různé velikosti těchto těch kuliček. Někdy se dělají i takové konstrukce, že vlastně je to více kuliček spojených dohromady, že tvoří třeba takové jako řetízky a pod tu kůži se vlastně implantuje ten celý jako řetízek těch kuliček. A tam jde o tu estetiku, nebo to je taky nějaký jako prožitek sexuální, nějak jako zlepšuje? Asi ta žena by to cítila, kdyby to byly větší kuličky, předpokladám. Je to vlastně obojí. Je to tak, jak to vypadá a zároveň to, že prostě ten penis je tím objemnější. Jo. A zároveň i na tom penisu jsou tedy nějakým způsobem herbolky, takže i to vlastně může přispívat k té stimulaci. Takže okay. tady je ten, ten efekt, je jak estetický, tak může být i funkční. A to za, samozřejmě bude záležet na citlivosti té ženy. Takže šlo by dát do penisu nějaký implantát, aby byl prostě jako větší nebo širší. Ano. Takhle to v to podstatě funguje, že přidáš na objemu. Takže nemusí to být kuličky, ale můžeš tam dát nějaký jiný implantát a mít tím pádem jako širší penis. Já si myslím, že je důležité, to je, to nevím, tak spíš otázka na. Ano, ano, ano. To by byla spíš otázka na modifikátora, ale tím, uh -huh. že se používají ty kuličky nebo vlastně ty konstrukce z těch spojených kuliček, tak si myslím, že tam nemůžeš dát větší implantát, protože je potřeba, aby se ta kůže vlastně zase kolem připojila. Uh -huh, uh -huh. A je potřeba, i, že, protože ten penis mění objem a mění dílku, tak si myslím, že je důležitý, aby ty implantáty byly spíš menší aby prostě ten penis nebyl nějak jako omezený v tom, jak, jakým způsobem přirozeně pracuje. Že taky záleží, jak je, že tam jsou ty grower a shower, ne? My si znáš to rozdělení. Ne, ne, ne. ne grower to jako že bez erekce ten penis jako malej, ale pak jako hodně se zvětší Aha. prostě. A ten shower to, že je poměrně už jakoby velký prostě bez erekce Aha. a během erekce jenom trošku se zvětší. Takže ten konečný výsledek je, řekneme, stejný, Aha. ale prostě ty bez erekce, že mají, vypadají úplně jinak. Aha. To je takové jako rozdělení. To naše žádné když taky naučíš neznám. něco. A šlo by jako prodloužit nějak penis? No to si moc nedovedu představit, představit, jak a čím. Taky ne, ne co tam dát nakonec, nevím prostě. <laughs> ok, a piercing na penisu ne nevadí při pohlavním styku? Nebo že se tam nějak utrhnout, nebo něco takového? Může. <laughs> A z tvého obličeje vidím, že se stává. Já jsem, já jsem totiž uh, slyšela teď hroznou historku. Okay. Uh, it to me. Kterou mi, uh, a já jsem přišla na rozhovor a tam byla ta moderátorka, se kterou jsem dělala rozhovor, tak ta říkal: No, ty tak mluvíš o těch uh, genitálních piercingách, děláš k tomu ty výzkumy a tak. Tak já bych ti chtěla říct historku, co se stalo mimo známýmu a že měli. Jeli na víkend se ženou na nějakou babiččinu chalupu. A byli sami, bez dětí, takže se těšili, jak si to užijou. A ten muž měl piercing v penisu, a ta žena teda na něho už čekala v posteli. A onek byl rozdováděný, že teda jsou tam spolu sami, tak se rozběhl a skočil na něj na tu postel. Mm -hmm. A na té posteli byl háčkovaný přehost dělá babička? Dva večery. <laughs> Přesně. A on se prostě zachytil, ten šperk se zachytil za ten uh, piercing, teda ten, za ten přehov, za ten piercing jo. se prostě zachytili. A ten tak byl veliký, takže vlastně tam došlo k nějakým jako natržení a velký krvácení Jesus. a cesta do nemocnice. Takže to je prostě riziko, který u toho genitálního piercingu je vlastně to tělo jako takový je dělaný na to, aby fungovalo bez těch piercingů mm. a je to v podstatě vždycky něco navíc, co tomu tělu přidáváme, takže je potřeba být v tomhle ohledu, jak mít větší opatrnost. To se týká vlastně i jak třeba období hnedka po tom, co se ten piercing aplikuje, tak je to vlastně velká rána, takže je potřeba být opatrný, co se týče jako bezpečnosti sexu, je potřeba se o to dobře starat, dobře to zahojit a potom být i opatrný při tom sexu samotným. Prostě vědět, že to tělo je, i když ten penis je v erekci, tak to tělo je prostě měkký a ty těla se sobě navzájem přizpůsobujou, ale ten šperk prostě to je velká tvrdá kovová hmm. věc a ta prostě neuhne. A to takže... může žít tu vaginu nějak jako potenciálně. Ano, však. takže... Že se to jako zaseklo nějakou prostě u kůží tam nebo... Vy, že by nebo, se to by zaseklo nebo vevnitř, to, to úplně nevím, ale je právě tam nebezpečí nějakého jako odření. Je prostě potřeba být opravdu jako opatrný a vědět, že te... když je to něco nového, co vlastně mm -hmm. s čím teprve začínám se jako zžívat, je to nový šperk, a někdy se může stát, když ten piercing mají oba. Takže se ty piercingy do sebe můžou různě jako zaseknout. a Nebo roztrhnout kondom, ne? To, taky to je taky, to je taky jako jedno z rizik, který vlastně je. Je prostě potřeba být fakt jako opatrnější. Zároveň ty šperky se dělají tak, že se předpokládá, že se budou používat. To znamená, když se provede ten piercing penisu, tak velmi často muži ten otvor vlastně rozšiřují. Tam mají šperk většího průměru než když se jenom jako propíchne ta jehla, tak když se to zahojí, tak pak se tam vkládá šperk většího a většího průměru. Tak třeba kolem těch třech mm to bývá často, kde je, jak ten šperk je roztažený, respektive ten piercingový kanálek, Ono to tam jako líp sedí vlastně v, na tom penisu. Líp se není vlastně za to takový jako tah, že, protože při tom sexu tak je to jako namáhané to místo. Mm -hmm. Takže to bývá příjemnější, když ten šperk je jako širší a líp sedí v tom těle. A zároveň tyhle ty šperky mají i jako zaoblenější dělení, aby vlastně tam nebylo to riziko Jasne. tak velký toho, že se protrhne kondom nebo nějakého oporanění. Ale prostě je to tam, mm. je to součást. A to se dává jako na stranu nebo kamkoliv můžeš dát ten piercing? Jsou různý druhy toho piercingu, respektive různý způsoby, má jde propíchnout penis. A krásný mají názvy, jak se jmenují okay. uh, ty propíchnutí. Je padrávia. což je vlastně piercing, který prochází žaludem svisle. Mm -hmm. Potom je Ampalang, ten prochází horizontálně, z jedné strany na druhou, zleva doprava, zprava do leva. A kombinace těchto dvou šperků, tak tomu se říká Magic Cross. <laughs> což je vlastně, jako tenhle ten název už slibuje nějaký jako výrazný, úžasný zlepšení sexuálního prožitku, který samozřejmě vždycky je jako individuální. Potom je vlastně možný propíchnout třeba hranu toho žaludu, mm -hmm. Je možný propichovat tu kůži na penisu, často se propichuje dole, že se udělá takový jako řetěz, několik piercingů, Takový, říká se tomu, žebřík, protože v podstatě uh -huh. to připomíná ty příčky toho žebříku vizuálně. Potom je možný propíchnout kůži těsně nad ukořené penisu. To je spíš takový estetický piercing, který potom nejde tolik, vlastně není uh -huh. při tom sexu tak jako, že by se přímo používal. A potom je možný propichovat kůži na, na šourku. Uh -huh. Uh -huh. Tak to je vlastně asi takový nejzákladnější. Je to překvapivě jako hodně těch způsobů, jakým lze propichovat, nebo jakým lze dělat genitální piercing, nebo kde všude lze umístit genitální piercing. A vlastně i docela dost variant nabízí i ženský genitál pro, mm -hmm. pro piercing. Ano, to je super, právě si mi nahrála, jsem se chtěla přesunout k tomu. A ještě jedna věc mi napadla, a co, jakoby anal, nebo jakoby tam to jde nějak v té oblasti? Tetovat, ta... jako nevím, piercing, cokoliv. Lze tetovat anu, a lze, viděla jsem i jako přímo ten anální otvor, to jsem viděla na obrázku, ale tam je prostě obrovský riziko u toho hojení, nebo velký problém toho hojení s těma bakteriemi, hmm. že si nedovedu představit, že tohle to je piercing, který by šel vyhojit. Možná se to někomu někdy podařilo, ale já si to vlastně ne, nedovedu představit. Ok, tak co, tak teďka ženy. Tak ženy, tak co lze propichovat u žen? Co lze propichovat, ano, nejdřív to. Tak, nejčastější ženský genitální piercing, tak je vertical hood. Když říkáme hood, tak tím myslíme vlastně tu kůži, která překrývá klitoris. Uh -huh. Ono vlastně připomíná i tvarem takovou kapucku, proto se říká hůd. Tak tam se vlastně, <laughs> tam se vlastně propíchne jenom tahle ta kůže a ta spodní kulička toho piercingu se vlastně potom dotýká přímo klitorisu. Mm -hmm. To znamená, že, a je to tak 50 na 50, že Ženy, které mají tenhle ten piercing, tak říkají, že díky tomu jsou citlivější při sexu, vlastně, že jim to, nebo i při masturbaci, v podstatě, že jim to jako zvyšuje dráždivost, že při tom sexu se vlastně přímo ta kulička, ta spodní kulička, tak vlastně přímo jim nějakým způsobem dráždí no to i klitoris. Asi Nejen při sexu, ne? Jako, když jdeš na procházku, tak se to taky nějak jako hejbe. Vlastně máš pravdu. Já, jak se bavíme pořád jenom u toho sexu, tak se soustředím Já. pořád jenom na tohle, ale máš vlastně Takže pravdu, že... pořád nadržena potom. Uh, to zas ne, protože to tělo si že zvyká, což třeba říkají i muži, kteří zase jako skáču s, je, je. zpět k těm mužům, ale tady se to zrovna hodí, že říkají, že někdy, když prostě těch piercingů už je tam jako hodně, že to může vést i k Poklesu té vzrušivosti, mm -hmm. že vlastně už jako ten penis je tak drážděný těma šperkama pořád, kontinuálně, že vlastně i tam může poklesnout teda ta, ta vzrušivost. Mm -hmm, mm -hmm, okay. Pak na písky asi se dává? Ano, tak to se dávají. Je možný dát piercing na oboje dvoje visky, jak na velký, tak na malý. Někdy se to dělá takže vlastně se ten piercing píchne symetricky a dají se tam kroužky. A potom může být součástí erotických hrátek to, že třeba těma ty kroužky vlastně jako spojíš a provlečeš tam třeba zámeček. Aha, okay. Nebo případně můžeš zavěšovat Takže na ty kroužky nějaké jako... Trošku. Přesně tak, přesně tak. Okay. Případně na ty kroužky můžeš hmm. zavěšovat různý jako závažička. A -a. Takže to bývá často, nebo tyhle ty piercingy se často dělají i s tou vidinou toho, že, že se budou nějakým způsobem okay. používat i při erotických hrátkách. Zajímavé, hrátka. zajímavé. Potom je možný propíchnout, že se i vlastně dělá piercing, který je jakoby vchází ve spodní části vagíny dovnitř a pod ní vychází uh -huh. ven vlastně do toho uh -huh. ústí, jak se vstupuje do vagíny. Tak tenhle ten šperk zase je se říká, že vlastně je hodně dráždivý, ale samozřejmě je v místě, kde prostě dochází k velkému tření, takže tam je zase jako hodně náročný ten piercing nějakým způsobem zahojit. Pak ještě ten hůd, je možný, teda tu kapicku, která překrývá klitoris, tak je možný propíchnout i horizontálně, to se dělá ale méně často. Potom je docela oblíbený piercing, který se jmenuje Christina. To je piercing, který prochází vlastně, že se propichuje venušin pahorek. Tam jo. tam se vlastně vezme jako ta kůže, jo. která je nahoře, propíchne se, ten se docela dlouho hojí, protože ten vpich je dlouhý a vlastně to hojení může trvat třeba až rok tady mm -hmm. u tohohle toho piercingu, tak je dobrý si to naplánovat ne před dovolenou a tak dále. Ja, jasně. No, a ty jsi tak smála u toho, když jsem Christyne. řekla ten uh, název Já Jsem V mé hlavě bylo hned Aguilera, ale jsem si říkala, že to neřeknu, to byla autocenzura. Tak... Ale to je vlastně ty jména těch piercingů, který jo. se vlastně používají, tak často jsou podle prvního člověka, který si ten piercing nechal jo. píchnout. Takže ještě ženský genitální piercing, který se jmenuje Izabela. <laughs> tak je A, cute. Ano, ano. A to je zrovna jeden z těch jako komplikovanějších piercingů. Ta Izabela, myslím, vstupuje právě i do močové trubice. Uh -huh. Tak To je opravdu zase jako jeden z těch extrémnějších. A přemýšlím, jestli jsou nějaký ještě další ženský jména podle nositelů. Já mám jednu otázku, ano. bojím se zeptat, už je mi prostě z toho horko, ale zeptám se, a jsou nějaké splity u žen? Člověče, to nevím. Ale technicky... Jako písky stej, stej, klidně, ne? Stejně tak, by jak by se... Jako... Tak k tomu mám zase historku, jo? jo tak <laughs> kde jde o split, ale nedobrovolný split, kdy vyprávěla, ka vyprávěla kamarádka, <laughs> která měla právě piercing velký lábě, velkýho pisku. že při nějakých hrádkách byla připojená nějakým jako řetízkem za svůj piercing někde k nějakému něčemu, kosteli nebo prostě za to byla přivázaná a měla velký podpadky vysoký a uklouzla jí noha a prostě upadla a ten šperk si vytrhla, Ojej. což je prostě já zase nechci říkat jenom hrozný historky s genitálním piercingem, ale i ty jsou součástí tady vlastně. tohohle, toho balíčku genitálního piercingu. Takže tam prostě došlo k tomu, že opravdu se jako roztrhla ten, ten pis. Au, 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 au. Právě už jsme se jednou, už nevím, myslím, že u dílu o fistingu jsme se bavili, že byla potřeba někoho pozvat z nějaké pohotovosti prostě, z nějaké bulovky nebo něco, aby hmm. nám povyprávil s čím tam lidé jako jezdí, hmm. to by bylo super. A samozřejmě mám ještě otázku a myslím, že všichni, kdo poslouchají ten podcast, teďka mají tu otázku jako proč? Proč tohle dělat? Au. To je, vždycky přijde tahle otázka. Jo, jasně, no, to je jasný. Protože vlastně já sama hledám odpověď na tuhle otázku a není prostě jednoduchá, tak to je vlastně ten důvod, proč mě ty modifikace jako takový a zároveň modifikace genitální, proč mě to téma tak zajímá protože tady se bavíme o nějakým překračování opravdu velkého tabu. Vlastně už zásah do těla jako takovej je nějakým způsobem tabu. Vlastně tomu tělu ublížíme, způsobujeme mu bolest a to tělo nám to dává najevo, jak tou bolestí, tak tím, že je krvácí. A ve chvíli, kdy tohle to se děje na genitálu, který je tak jako citlivý a všichni si ho chráníme a nejen si ho chráníme před nějakým jako zraněním, oblížením, který tam jako bolí, ale i vlastně, že ho stydíme se, tak jako genitál bývá to první, co si zakrýváme mm -hmm. před ostatníma, tak o to větší je vlastně to překračování toho tabu v tomhleto místě. Takže ta motivace je vlastně opravdu jako velká a hodně silná. Vlastně není to jako jen tak, zároveň i tím, že komu ten intimní piercing budeme ukazovat, tak že to taky není věc jako jen tak, jen tak jako nachlubení. Je to vlastně opravdu intimní ve smyslu toho slova jako jenom vlastně pro mě něco jako osobního, co se rozhodnu sdílet jenom třeba s opravdu vybranýma lidma. Takže jsou to lidi, kteří vlastně jsou ochotní překročit tohleto tabu, jsou to lidi, kteří mají chuť experimentovat se svým mm -hmm. tělem a zároveň ho i víc poznávat. Podle mě je tohle součástí vlastně seznamování se s vlastním tělem. I od malička jsme učení to, že tam se jako nesaháme mm -hmm. uh, nebo jenom někde jako v ústraní, takže i můžeme mít spojený ten genitál s nějakým jako studem i sami před sebou, nejenom před ostatníma. Mm -hmm. Takže podle mě. Tohle to všechno je součástí toho, že vlastně lidi podstupují genitální piercing nebo genitální modifikace. To jako je zajímavé, protože myslím, že taková první věc, jak někdo má piercing, nevím, prostě v nose, tak to hmm. jakoby tak nepřekvapí, ale myslím, že překvapí v těch intimních partích právě proto, protože hmm. aspoň si lidé představují, že to je jako velká bolest, že to je hmm. tam jako citlivé hmm. hrozně. A pro mě to by byla první věc, jako prostě, že to musí hrozně bolet. Jako, hmm, proč hmm, to dělat? Hmm. <laughs> A myslím, že to je i proto, jako, že to pro tu bolest se to dělá. Nebo prostě pro například estetiku, ale prostě no, tak to bolí, tak to nějak jako přežiju. Já ještě chci k tomu dodat jo. vlastně jednu důležitou věc. A to je, že ty piercingy v té intimní oblasti jsou vlastně jedna z, jedny z mála piercingů, které jsou nějakým způsobem i funkční. Ve smyslu toho, že to prostě cítíš při tom sexu, že tam vlastně je něco jako navíc. Jak jsem mluvila o tom vertical hoodu, který vlastně může i přispět nějak k té vzrušivosti, mm. tak už jenom třeba samotný fakt, že ten genitál je zkrášlený, že buď já ho mám zkrášlený, nebo partner ho má zkrášlený, tak může něco dělat, může nějak fungovat, jako i nějak třeba vzrušivě. Je to součástí vlastně toho erotického prožitku už jenom to, že tam ten piercing je. Takže i to může být mm -hmm. další motivace. Často třeba genitální piercing si dělají starší lidi, než vlastně jako nebejvá to první piercing. Už ty lidi budou třeba zkušený s dalšíma piercingama a přijdou prostě už lidi třeba 30, 40 let a je to třeba první piercing, který si vůbec nechají dát. Protože vlastně je to věc, kterou oni se rozhodli v tuhle tu chvíli vlastně nějak jako experimentovat. Už cítí, že vlastně k tomu dozráli. A co je ještě hodně zajímavý u genitálních piercingů je, že i když třeba lidi mají hodně piercingů, začnou prostě jako teenageři, pak mají tu svoji sbírku, tak často se pak stává, že ty lidi ty piercingy odkládají. Prostě už je dál nepotřebují, už vlastně takhle sami pro sebe nevypadají tak ale ty genitální piercingy bývají ty, co zůstávají. A to svědčí o důležitosti těch genitálních piercingů, o jejich velkém významu. Jednakže teda to, co kvůli tomu musím podstoupit, jako svlíknout se před někým, absolvovat tu bolest, absolvovat to hojení, takže to vlastně už mě hodně stálo. Jenom mm. to, že vlastně mám tenhle ten piercing. A potom teda i to, že je vlastně v té intimní party. to znamená, asi jsem si to hodně dobře rozmyslela, než jsem se vlastně do tohohle toho pustila. Takže to je vlastně ten soubor těch otázek, proč. A ty jsi stala na tu estetickou stránku. No, ano, ano. Tak to už jsem vlastně taky zmínila, že může být jako to jenom, že tam ten piercing je a jak vlastně, že ten genital vypadá jako jinak. A zároveň, co mi ještě přijde zajímavý je, když si představíš ten genitál, který je vlastně zkrášlený nějakým piercingem nebo tetováním, tak prostě to místo přitahuje víc pozornosti. Takže i to, jak jsi říkal na začátku, že to je podcast o všech sprostých věcech, tak už jenom ta vizuální stránka toho může dělat nějakou takovou jako sprostotu, mm -hmm. víš? Ale teď myslím jako v tom pozitivním slova jo. smyslu, že si vůbec dovolím přitáhnout tím piercingem pozornost mm -hmm. k tomu genitálu, nebo k těm intimním partím, když teda zahrneme i třeba piercingy bradavek. Tak to je další taková jako zajímavá funkce těch piercingů. Teď mi napadá jedna, věc, já si pamatuju moje první party ever, takže před 15 lety, jak jsem se přestěhovala do Prahy a to bylo na UMPROM, tam byla jako party a tam byl týpek, který měl piercing tady jakoby pod pusou, takový mm -hmm. jako dost velký. A jako byl docela celá i hád a já jsem se s ní bavila na nějaké neutrální téma a vím, že jsem hrozně jako analyzovala, jak by to bylo se s ním jako líbat, jako když má ten piercing tady, takový hodně velký, jako jestli by to vadilo nebo ne. A tak mi to teďka připomíná tohle, to, jako, že to normálně, kdyby to tam neměl, tak předpokládám, že bych se vůbec nepřemýšlela o tom, hmm. že jako jak by to bylo se z ním líbat vůbec. Hmm. Takže myslím, že to téma v mý hlavě by vůbec nebylo a to bylo takové jako něco navíc extra. No. Tak vidíš, že vlastně no. i jako piercing pusy, může fungovat vlastně jako nějaký erotický no. nebo intimní piercing, přestože není na tom. A to, a to ani nebylo tím, místě. že nevím, mám nějaký crash na piercing nebo něco takového, hmm. ale jenom, že prostě ta myšlenka tam byla a jinak by nebyla, protože, protože ten. A druhá věc, co mě napadá, že to je jako hodně o ty kultuře, ve které žijeme. Že když prostě někdo má piercing prostě, že má ucho, jo, a teďka v Česku to, v Polsku se to nedělá, v Česku mě vždycky diví, že prostě malé děti, prostě, které mají několik měsíců, holky, mají už jako piercing, mm -hmm. to je pro mě mega jako překvápko a šokující docela. Ale jako nikdo to nějak jako neřeší, že jsou zvyklí, nebo jak máš nějaké tetování prostě někde, já nevím, mám na noze. Jako někdo řekne, že fuj, nebo dever ale jako není to něco jako extra. Takže v podstatě jako, proč zase nemít to tetování na intimních partích, nebo ten piercing, to je jenom hmm, hmm. prostě nějaké tabu, nebo nějaká věc, hmm, na co si musí hmm, zvyknout nějak hmm. společnost, že Ale tak. zároveň já bych chtěla říct, že pořád to je jako, to je vlastně šokující hrozně. A já si pamatuju poprvé v životě, když jsem vlastně se setkala s někým, kdo má genitální piercing. A to je i jeden z těch momentů, ten můj vlastní jako šok. Jako byl v intimní situaci. Ne, že mi o tom vůbec. říkal. Okay. Já jsem totiž věděla, že existuje něco jako intimní piercing, protože psali v časopise Bravo, že Leny Krevic má intimní piercing. To si pamatuju do teďka. A říkala jsem si, ježi, a to jako tam, a to to není možný. A hrozně, jako mám s toho velký zážitek a první seznámení vlastně moje s tímhletím tématem. a potom, Zlatý bravička. A jo, taková prostě počátky sex education. To je jasný, naše, naše ten, generace. A potom vlastně, když jsem poprvé přišla do Helu, kdy jsem tam přišla jako studentka žurnalistiky, protože jsem měla fotit reportáž, tak jsem se domluvila, že chci fotit reportáž tam, protože jsem zároveň chtěla, aby ta reportáž byla něčím jako šokující. A samotnou mě zajímalo to téma. A tak jsem si říkala, aha, tak já tam teda půjdu, protože jen tak bych se tam netroufla. Ale s tím foťákem, tak to jsem byla tak jako schovaná za ten foťák, že teda to můžu si sama pro sebe proskoumat a tvářit se, no to já dělám jako do školy a v pohodě. <laughs> tak vlastně před tím, než jsem šla fotit tu, to byla skarifikace to první, co jsem fotila, tak jsem se bavila s tím modifikátorem, který zároveň byl i piercer a ten mi říkal, no tak jak mi to tady v helu jako děláme, tak já dělám ten piercing a to a já jsem se nějak ptala, no a jak se vlastně člověk stane piercerem a on mi říkal, no my ve Velu tady máme takové pravidlo, že ve chvíli, než člověk začne dělat genitální piercing, tak ten genitální piercing udělá sám sobě. A řekl, no, takže si prostě, kdo, jako, kdo se do toho pouští, tak si prostě musí sám propíchnout to péro a tím dá vlastně najevo, že si věří natolik, že vlastně udělá tenhle ten zákrok sám sobě. A já To jsem je si dobrý říkala, pohovor, no. A já, tak mě to, jakoby, mě to vlastně zajímalo a v tu chvíli mě ale došlo, já jsem si říkala, takže ten chlap, co tady teď se mnou stojí jo. a on ještě se mi zároveň hodně líbil. Uh -huh. A líbilo se mi, jak jako povídal a úplně, to bylo pro mě fascinující. V té chvíli se otvíral pro mě úplně jako nový svět a teď mi ale vlastně došlo, že tenhle ten člověk, teda má ten genitální piercing a stojí tady takhle přede mnou. A mě to fakt úplně šokovalo a říkala jsem si, to není možný, když to je přece tak hodný člověk, tak jako laskavý, proč by něco tak strašného jako udělal? A udělalo se mi úplně trochu jako blbě, že víš, když si představíš tu bolest velkou, jo, jo, jo. a to se mi často stává, když někdy vyprávím jo. o genitální piercingu, že vidím, jak se ty lidi no. ošívají, že si to vlastně představuju. A to se v tu chvíli stalo mně, že, jsem, že prostě cítíš fakt tak jako nepříjemný pocit, a přišlo mi zajímavé, že jsem to asociovala s tím, že jako je hodnej, takže přece mm -hmm. nemůže mít něco něco jako takhle, jo. jak kdyby to bylo něco zlýho, víš, Jasně. tak na tom se vlastně ukazuje to, jako to velký tabu a ty věci, které jsou vlastně na to jako nabalený významový. Co to teda znamená? Znamená to teda, že je nějaký jako uchylák nebo nějaký sexuální predátor nebo něco takového. Tak tohle to vlastně všechno, to byla ta první reakce, co a bylo to vlastně nějaký jako zděšení a začal jsem se cítit jako nepříjemně a zároveň mi ho bylo jako líto. Víš, že, jsem, že mi bylo líto, že musel něco tak strašného jako pro, podstoupit. Přitom to celý prostě dělal jako dobrovolně a vlastně mluvil o tom s takovou jako hrdostí. Hey, ale to chápu, protože si myslím, že tetování teďka už je takové běžnější a běžnější, hmm. ale fakt ještě před nějakou dobou, když někdo měl tetování, tak prostě asi byl ve vězení, že To byla tak jako první hmm. asociace, hmm. že On takový dobrý a prostě má tetování a tak. Hmm. A nejstarší klient nějaký? Nejstarší nebo klientka, klient? klientka samozřejmě. Nebo klientka... To vlastně nevím, ale říkal právě ten už zmiňovaný Míla, který se specializuje na genitální piercing, tak vlastně říkal, že měl snad nějakýho 70-letého klienta, Kur. který právě přišel na genitální piercing. A byl to vlastně jeho první piercing a říkal, že rozhodně se teda nevidějí naposledy a že chtějí jako tímhle tím směrem pokračovat. To je skvělé. to je skvělý. Napadá mi otázka, myslím, že nejenom mě, protože se bavíme o nějakých extrémních praktikách, extrémních věcech docela. Kde je ta hranice, že to je jako by ještě. Já si dělám tělo tak, jak bych chtěla a kde, že prostě, nevím, nejsem na tom úplně jako mentálně nejlíp a spíše by šlo by vyhledat, by bylo lepší vyhledat nějaké odborníka a tak dále. Hmm, hmm. Protože například nějaké sebepoškozování to je jakoby častá věc v nějakých úzkostech, hmm. depresích a tak dále, že hmm. Ta hranice mezi normálním a patologickým. Tak je další z těch otázek, jak jedna byla proč, tak další vlastně, kde udělat tu čáru, mm -hmm. tuhle tu hranici, co je vlastně normální a je to normální byť extrémní a kde už vlastně je to patologický. Tak já to prostě nevím a nejsem schopná vlastně tuhle hranici žádným způsobem určit, nastavit a říct, tohle je už moc, tohle je ještě vlastně jako extrém, ale v pořádku. Pokoušela jsem se o to mnohokrát v různých textech, jako určit tu hranici, nebo si ji aspoň přiblížit, nebo někde ji jako načrtnout. Uh, myslím si, že tam, na čem se určitě shodneme, taky prostě nějaký, jako to, že to vlastně člověku už opravdu zasahuje do života a komplikuje mu to život, tak uh, může být nějaká z těchto těch, jako jedna z těch hranic, kterou bychom mohli určit, ale pak vlastně si řekneš, No, ale to, že prostě, já nevím, pierc. mám piercing v jazyku, tak se mi prostě hůř třeba vyslovuje, jo. nebo kvůli tomu, že mám tetování, tak mi nedají někde práci, tak to už je vlastně komplikace života, můžeme říct. Takže to vlastně taky jako nefunguje. Jo, Takže já to vlastně nedovedu takhle přesně určit a říct, jako to je v pohodě, to už vlastně v pohodě není. Jako k té komplikaci tam vidím to, že. No, ale to zase otázka, že to, že nedostaneš tu práci, protože máš někde kérku prostě, tak to je spíše tu společnosti, jaký má přístup k těm věcem. Ale když si uřízneš jazyk, tak jako reálně budeš mít problém, jako kdybys nefungoval ve společnosti, budeš mít problém nějak jako fungovat, že jako jíst, tam nebudeš mluvit a tak dále. takže. Jasně, ale jako to, to je právě, na... když vlastně začneš vytvářet tuhle tu definici, tak vždycky dojdeš na to, ale že vlastně jako. Omezuje to toho člověka jakoby jeho osobně v nějakým jako třeba v nějaký sebeobsluze v tom jak funguje ve světě a pak vlastně se k tomu vždycky přidá ten kulturní aspekt, který do toho hodí vidle, protože tam vlastně zjistíš, že ve chvíli, kdy tam přidáš tohle tak je vlastně problém skoro úplně všechno. Uh -huh. no. A jak to máte nastavený tím pádem v Helu? Tak v Helu je to tak, že je nějaký jako penzum modifikací, který vlastně nabízíme, tím, že některé ty modifikace jsou nevratné. Tak tam je podmínka 21 let věku. A kdy vlastně dáváš od těch 18 nějaký ještě roky k dobru k tomu, aby vlastně ten člověk si mohl jako získat víc zkušeností ve světě a zjistit, které si to skutečně jako je něco, co, chce mozek co se mít, ne. tak do 25, cca, takže. <laughs> a i to je vlastně strašně ne, jako... brzo, že jo, ale vlastně aspoň je tam to, že prostě 18 je opravdu jako málo na to, aby se vlastně pustila, nebo to je tak, jak, jak vlastně jsme si to rozhodli. No, takže to je vlastně to měřítko. A pak vlastně každý člověk před tím zákrokem má schůzku s modifikátorem a baví se vlastně o tom, jaký rizika ten daný zákrok má je tam u těch extrémnějších modifikací, tak tam je ta péče o tu modifikaci, je prostě úplně naprosto zásadní. Mm -hmm. A to jak pro toho člověka samotného, tak pro zahojení té modifikace. Takže to už si vlastně potom ti jednotliví modifikátoři řeší sami s těma lidma a na základě toho osobního kontaktu s těma lidma pak můžou říct, hele, ještě co, tak zavolej za rok třeba nebo, mm -hmm. nebo tak. Mm -hmm. Tak to už je vlastně potom v jejich kompetenci. A Prostě ten osobní kontakt je tam důležitý. A hel je jediné místo, kde to můžeš udělat? Myslím, no ne piercing to je jako jasný, ale takové ty komplikovanější modifikace? Já si myslím, že hel je u nás vlastně jediný studio, který dělá nějaké ještě věci navíc, kromě tetování a piercingu. Uh -huh, uh -huh. Jsi že to tetování na penisu nebo prostě v nějakých intimních mužských partích bývá komplikované prostě technicky. A jak je to u žen? tak už je ten genitál, vlastně tam nedochází k takové proměně těch tvarů mm. a tak, takže tam je vlastně to tetování mnohem snažší. A to jako by no. jde v ty vnější části tetovat, nejenže jakoby kolem prostě, víš, co myslím? No teoreticky můžeš tetovat i sliznici. Jo. Ale zase je důležitý říct, a to platí i pro ten mužský genitál, díky té změně toho tvaru, a tak vlastně tam nevytetuješ žádný jako obrázky skutečně, mm -hmm. víš, nějaké opravdu jako jemné věci, tak tam se spíš pracuje třeba s, s plochama barevnýma, s nějakýma většíma třeba geometrický tvary, i když zase to tělo, jak je oblí, tak vlastně jako dávat něco geometrického na oblí tělo, to taky často mm -hmm. jako nefunguje, nebo ne, vždycky to funguje. Funguje. ale tak se jako je potřeba myslet na to, že prostě tady ta kůže je jiná než prostě kůže na ruce, kde si můžeš dovolit Jasně. pracovat s nějakým detailem. A co se týče té tý sliznice, tak ta tetovat jde, ale tak tam už vůbec jako nevytvoří žádný, jako skutečně jako jemný ornament, má tendenci se to rozpíjet. No a taky zároveň třeba tetování, který se dělají vlastně nahoru na Venušin pahorek, tak když ta žena se často třeba holí, protože chce, aby to tetování bylo vidět, tak tam vlastně dochází i taky k nějakému jako vlastně poškozování tý kvality toho tetování i tím, že vlastně Aha. to často jako holíš, takže okay. i to bývá. Viděla jsem takovou jako fotku, že byla žena, která měla tetování právě na venušině pahorku, který přecházel na podbřišek, a tak vlastně to místo, kde roste ochlupení, tak uh, tam byl vlastně jasně patrný rozdíl, že to tetování Aha. bylo víc jako vybledlejší, no, jak víc ztratilo no. kontury. Vlastně jako hodně pracuješ s tou kůží, může tam docházet i k nějakému jako poškození a vlastně i při tom holení tak prostě odřeš i tu vrstvičku té kůže, tak i tohle to všechno tam může být mm -hmm. jako faktor toho, že se tam volí prostě míň jemný motivy. Skarifikuje se i intimní partě? To o ne. To ne, protože tam zase jako hodně dochází k pohybu, nebo ne, nevím o tom, nesetkala jsem se s tím, rozhodně s tím někdo experimentoval, ale není to něco, pro co by si třeba zákazníci chodili do studia. I tím, že vlastně ta skarifikace jako taková, tak tam máš výrazně menší kontrolu nad tím, jak, jak bude vypadat ten výsledek. Skarifikace se udržuje tak, že ti jde o to udržet tu ránu co nejdíl čerstvou. To znamená, ty tu jizvu třeba máčíš ve vodě a potom musíš ty strupy odstraňovat. Což, když je to třeba na mužském genitálu, kde se to prostě celý hejbe, tak tam se to prostě rozjede. Mm -hmm, Okamžitě. Mm -hmm. Myslím si, že ani jako uspokojivý výsledek bys nedostala ani na, na ženském genitálu, leda jako spojit to v nějaký větší prostě celek, tak to si představit dovedu. Ale spíš si myslím, že ta už je vlastně jako nevhodná pro skarifikaci v těchto oblastech. Poslední otázka, protože dneska je silvestr. Znáš nějakou storku, nebo se to jako stalo někomu z Helu, že měl nějaký večírek, například silvestr, a další den se probudil s nějakou modifikací nebo s nějakým tetováním, co je modifikace? Je takový večírkový pravidlo, Aha. že na večírku prostě, když máš doma strojek, tak ho nevydáváš. Mm -hmm. Protože tak to je druhé pravidlo, kromě toho, že nepíšeš ex. Tak ano. ano, tak prostě, když je někde v domácnosti, kde probíhá větší tetovací strojek, tak se prostě tetovací strojek nevydává, protože to potom končí všelijak. Neznáš nějakou historii, kdy se to stalo? Tetování, piercing, nebo byla nějaká hell party? Určitě jsem slyšela spoustu takovýchhle historií, kde se jo. někde takhle jako probudil, ale asi nejdrsnější historika byla, že byly takhle dva a že si jako z legrace, že právě si vyndali strojek, nějak se prostě tetovali a jeden tomu druhému takhle jako čárnul takhle prostě přes obliči jakože ha, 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 co se oh, stane. Jej, jej, jej. Tak no... A je, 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 je. Tak to už se pak s tím je potřeba nějak prostě to vzít do hry a pracovat s tím. Ale teda spíš důležitější je dodržovat pravidlo prostě na večírku nevydávat tetovací strojek. To je pravda, to je pravda. Nepsat ex, nevydávat strojek ano. a nevím, ještě nějaké další. Pít vodu. Na to přijdeš v dalších dílech postupně, jak budou přibývat, tak můžeš mít <laughs> <i> soubor <laughs> pravidel, co se nesmí dělat na večírkách. Super, děkuji moc, děkuji moc, že jsi přišla do posledního dílu už budu v tento rok. 2022. Taky díky, určitě a vám taky budu poslouchat. Ahoj. Děkuji moc, že jste nás poslouchali a sledovali v roce 2022. Chtěla jsem vám popřát všechno nejlepší a spoustu dobrého, skvělého sexu a samozřejmě i sexu s konsentem. Bavte se hezky na Silvestra a vidíme se za rok v roce 2023. Ahoj!